Jsem moc rád, že jsem mezi vámi. Mně se nedávno stalo takové zvláštní privilegium. Vlastně doposud nevím, jak se to stalo, ale já jsem byl na ženské konferenci. Tam bylo 150 žen, já jsem tam byl jediný muž. Ty ženy tam plakaly, radovali se, objímali se, měli tam spoustu rozhovorů, takové ty ženské rozhovory, které mě vždycky fascinují. Ženy, když spolu mluví, tak upřeně se dívají z očí do očí a sledují každé slovo. Mě to úplně fascinuje, protože já jsem ještě neviděl dva muže takhle mluvit spolu. Takže čekám, že tady na konferenci to konečně uvidím. Musím říct, že ta konference byla silná. Byla to docela silná zkušenost. Myslím si, že ale mnohem silnější zkušenost je, když se sejdou muži. Shodou okolností nedávno jsem měl příležitost být v Readingu na fotbalovém zápase, kde bylo mezi diváky převážná většina byli muži. To byla taková mužská společnost. Vřelo to tam jako v kotli a já jsem se tam naučil několik anglických slov, která jsem nikdy předtím nenašel ve slovníku a dokonce i potom jsem měl potíže najít ve slovníku. Když se spolu sejdou muži, tak to má svoji sílu. Ale když se sejdou muži, kteří jsou podřízeni Ježíši, kteří milují Ježíše, kteří celý svůj život vědomně chtějí podřídit jeho vůli, jeho vedení. Myslím si, že není nic silnějšího než to. Nevím, jestli si to uvědomujete, ale vy jste zde unikátní skupina. Nečasto v téhle zemi se stane, že se sejdou muži, protože chtějí lépe žít jako boží muži. Jako muži, kteří si uvědomují, že Ježíš je jejich příklad, že je v jejich srdci a vědomě chtějí žít jeho vůli. Speciálně to téma otce je, myslím si, téma, které má svoji sílu. Myslím, že už z těch klipů jsme trošku nasáli to vědomí, že mezi otcem a jeho dětmi se děje něco nesmírně důležitého. Je to velmi zvláštní, co Bůh stvořil. Z nějakého důvodu Bůh stvořil muže, který se může stát otcem, a je něco úplně unikátního mezi otcem a synem a otcem a dcerou. Je to něco, co je neopakovatelné a v žádném jiném vztahu to nemůže být. Jsou tam určité věci, které buď to dostaneme, anebo nedostaneme, ale zásadně to ovlivní náš život. Zásadně to ovlivní to, jak vnímáme sami sebe a to, jak budeme vnímat druhé lidi. Jak se budeme cítit v přítomnosti druhých lidí. Jsou dvě věci, které mě trápí právě v téhle oblasti otcovství. Tou první je, že si muži, kteří jsou v pozici otců, neuvědomují, jak mají nesmírně důležitou roli v životě svých dětí. Často vidím muže, kteří mají pocit, že děti ode mě vlastně nic nechtějí, nestěžují si, tak jsou v pořádku. Všechno je v pořádku. Myslím, že často ani netušíme, jak nesmírně mnoho od nás dětí očekávají. Vzpomínám si na jednu ženu, která mě vyprávěla svůj příběh. Vyprávěla mi, že ona dělala řidičský průkaz už jako starší, potom nejezdila, protože se bála jezdit, potom si zaplatila kondiční jízdy, protože znovu se chtěla naučit jezdit. A na jedné z těch kondičních jízd se jí nesmírně dařilo. Zatočila doprava, když měla zatočit doprava, zastavila na stopku, když tam byla stopka. Prostě
bylo to úplně úžasný, ona vyšla z toho auta a vyprávěla mi teďka tohle. Vyprávěla mi, že šla po ulici a v duchu si říkala, táto, teď bys na mě byl hrdý. Její otec je 5 let po smrti. Víte, kolik je let téhle ženě? Je 57 let. My jako otcové máme ohromnou moc v životech svých dětí. Tu moc buď to si uvědomujeme, nebo neuvědomujeme. Buď to ji použijeme na dobré, nebo ji nepoužijeme. Ale je to něco, co je Božím záměrem, aby nás použil v životě našich dětí. To druhé, co mě trápí, je to, že mnoho mužů mi řekne, já vlastně ale nevím, co mám dělat jako otec. Já jsem to neviděl u svého otce. Já vlastně nevím, co ode mě děti očekávají. A když to tuším, tak já vlastně nevím, jak jim to dát. Já tomu naprosto rozumím. Nikdo z nás vlastně nevíme úplně přesně, jak to dělat. Přitom máme ale úžasný vzor, úžasný příklad, protože Bůh je otec. Bůh je ten, kdo ví, co dělat jako otec. A nejen, že máme v Bohu příklad, máme také zdroj. On je vším, co já potřebuju. Všechno, co já potřebuju pro to, abych byl dobrým otcem, to mám ve vztahu s ním. Jenom potřebuju vědět, že to, co skutečně potřebuju, je on. A to, co skutečně je důležité v mém životě, je, že žiju s ním. Každý den, že mluvím s ním o všem, co prožívám. A taky o tom, že bych si hrozně přál být dobrým otcem. Já si uvědomuji, že ne všichni z vás jste otcové a ne každého z nás Pán Bůh povolal, abychom byli otci. Tahle konference bude především pro otce, bude také ale pro ty z vás, které Pán Bůh ještě může povolat, aby byli otci. Svým způsobem ty jsou vlastně v ideální pozici. My, kdo už jsme otcové, některé věci už nemůžeme dobře napravit. Ale ti, kdo ještě nejsou, pokud je Pán Bůh povolá, mají úžasnou šanci ještě udělat ty věci dobře. A bylo by úžasné, kdybyste to udělali líp než my, kteří už jsme hodně věcí pokazili. Byl bych rád, kdybychom během téhle konference, kdybychom se navzájem povzbudili, kdybychom se posílili právě tím, že Bůh je náš otec. Všichni máme otce, který je v nebi. A svým způsobem, a říkám to v úvozovkách, protože to není úplně tak pravda, ale svým způsobem není tak důležité, jakého jsme měli pozemského otce. Není tak důležité to, co jsme od něj nedostali. Protože i kdyby byl ideální, vždycky tam něco chybělo. Je jediný, od koho můžeme dostat úplně všechno, a to je náš nebeský otec. Pojďme se podívat dneska té první přednášce na Boží záměr s otcovstvím. Je to velmi zajímavé, že mně se zdá, že je hrozně moc oblastí našeho života, o kterých, když začneme přemýšlet, nakonec musíme přemýšlet o Bohu. Nakonec to nějakým způsobem vede k tomu, kým je Bůh, jak Bůh stvořil život, co on zamýšlel a jaká je jeho vůle se vším, co je na tomto světě. Myslím si, že se tomu nemůžeme vyhnout a podobně, když začneme uvažovat o otcovství, musíme uvažovat o Božím záměru. O tom, co Bůh zamýšlel a
jak Bůh stvořil vztahy v jejich řádu. Vztahy mají určitý řád, stejně jako je řád v dalších oblastech tohoto světa. A tenhle řád ustanovil Bůh. Pojďme se teď zamyslet nad tím, jaký ten řád je a co Bůh zamýšlel s otcovstvím. Mě to fascinuje, že Bůh stvořil člověka tak, že když se narodíme, tak nejsme hotoví. Jsme vlastně takový polotovar. Jsme nedokončení, nedokážeme se sami o sebe postarat, jsme závislí na druhých, novorozené dítě nemůže přežít samo. Je to zvláštní, protože Bůh mohl člověka stvořit tak, že by v podstatě už měl všechno, co je třeba. A jsou živočišné druhy, které se takhle narodí na svět a jsou schopné se o sebe postarat. Z nějakého důvodu si ale Bůh myslel, že bude dobré, abychom se ještě nenarodili jako úplně hotoví. Ale to, než dospějeme, než dozrajeme, aby chvíli trvalo a zároveň, abychom to všechno, co potřebujeme, abychom dostali v unikátním blízkém vztahu. Ve vztahu s matkou a ve vztahu s otcem. Bůh se domníval, že bude úžasné dobrodružství pro muže a ženu, pro otce a matku, když se budou podílet na tom, jak dozrajeme a jak dospějeme. A že bude velmi dobré, naplňující, zbohacující, když budou přitom, když budeme dozrávat. A když to budou právě oni, kdo svým dětem dají to, co potřebují. Je zvláštní, že když přijdeme na svět, tak jako chlapec a dívka, že máme sice zásadní odlišnosti ve své fyziologii, ve skutečnosti, ale se zdá, že i je mnoho podobností. Po dlouhou dobu jakoby chlapec a dívka se vyvíjeli velmi podobným způsobem. Potom přijde dospívání a to je doba, kdy bouřlivě se začnou odlišovat. Z chlapce se stává muž a z dívky se stává žena. A najednou jsou zcela odlišní. Myslím si, že právě v téhle oblasti můžeme pozorovat to, jak Bůh pozdržel náš konečný vývoj jako muže a ženy právě proto, aby bylo určité mezidobí, určitá doba, kdy se něco důležitého má stát. A abychom se mohli zdravým způsobem stát mužem a zdravým způsobem stát ženou, je hrozně důležité, aby mezi tím, kdy se narodíme a než tyhle procesy se nastartují naší fyziognomii, aby se něco událo. To, co se má udát, je, že se máme mnoho dozvědět o tomhle světě. O tom, jak vlastně má vypadat muž, jak má vypadat žena, jaký mají mít k sobě vztah. To, abychom se stali skutečně mužem a skutečně ženou, na to nestačí biologické procesy. Je tam důležité také určité vnitřní dozrání. A je tam důležité to, že se ztotožníme se svojí rolí jako muže a se svojí rolí jako ženy. Je v tom důležitá naše identita. Nevím, jestli byste se mnou souhlasili, ale zdá se mi, že v dnešní době možná jednou z oblastí, kde jsou největší zmatky, je právě tahle otázka. Kdo je muž? Co je identita muže? Kdo je žena? A co je identita ženy? Zdá se to matoucí, zdá se to nesrozumitelné, zdá se, že to je pro mnoho lidí hluboký, těžký, bolestný zápas. Jakoby často ani nesouhlasili s tím, aby se ze mě stal muž, anebo dívka, aby se ze mě stala žena. Možná právě to, kde to komplikujeme, je, že nerozumíme božímu záměru a božímu plánu
a neuskutečňujeme Boží plán. Možná to, co je nejvíc potřeba, je, abychom se vrátili k tomu, co Bůh zamýšlel. Naše identita je něco, o čem se dneska hodně hovoří, hodně se o tom píše, a hodně se hovoří o tom, jak je to těžké. A v podstatě taková představa, kterou dneska lidé mají, jak zjistím svoji identitu, kdo jsem, je, že se podívám dovnitř. Podívám se dovnitř, jak se cítím, když se cítím jako muž, tak jsem muž. Když se cítím jako žena, v podstatě technicky není tak těžké, abych se stal ženou. A vypadá to tak, že je to naprosto otázka volné naší volby, našeho svobodného rozhodnutí, jako když jdeme do obchodu a rozhodujeme se, jestli si vezmeme tatranku anebo jako jinou tyčinku. Jakoby to bylo na stejné úrovni. V podstatě se můžeme rozhodnout, jak chceme. Domnívám se, že skutečností ale je, že naše identita je dána Boží vůlí. A teprve, když poznáme Boha, poznáme jeho vůli, poznáme to, jak nás stvořil, můžeme se ztotožnit s jeho plánem ve svém životě. Svoji identitu můžeme poznat jedině ve vztahu s Bohem. Je to zajímavá myšlenka, kterou má Calvin, který říká, že my jako lidé ani nemůžeme poznat sebe bez toho, že bychom zároveň poznávali Boha. Nemůžeme ani porozumět sobě, pokud nerozumíme, kdo je Bůh. A je pro nás důležité, abychom poznali Boží vůli předtím, než poznáme, jak tuto vůli máme naplnit. Je tam ale určitá část, kterou jakoby Bůh předal otci a matce. A jsou to právě oni, kdo mají pomoct nalézt dětem, kdo jsou. A pomoct jim nalézt své místo v tomto světě, v mezích, které jsou dané Božím řádem a Boží vůlí. Otec předává fyzickou identitu, jméno, historii, naše kořeny. To všechno dostáváme od svého otce. A to je důležité. Je důležité, abychom rozuměli svým kořenům. Možná historie naší rodiny je historií života lidí, kteří žili s Bohem. Možná to není historie života lidí, kteří žili s Bohem. Ale Bůh v téhle historii jedná. Přinejmenším v našem životě. On je ten, kdo se rozhodl změnit můj život tím, že se mi dal poznat, ale on se rozhodl změnit také moji rodinu. Protože do ní vstoupil přes to, co ukázal mě. Otec a matka pomáhají porozumět, co to znamená být mužem a co to znamená být ženou. A pomáhají nám poznat, jak vypadá muž, jak by měl vypadat muž a jak vypadá žena. Otec a matka nám pomáhají porozumět, jak žít se svými emocemi. Co dělat se svými emocemi. Nedávno jsem hovořil s jednou ženou, která má zápasy ve své manželství a velmi pravidelně se opakuje situace, kdy s manželem v podstatě jsou v klidu a najednou dojde ke scéně, kdy začnou na sebe křičet, užívají hrubých výrazů a potom jsou nesmírně zranění a chvíli trvá, než vůbec se vyznají v tom, co se děje a ještě déle trvá, než se usmíří a vrátí se k sobě. Oba dva jsou křesťané, oba dva vědí, jak by měli žít,
a co by měli dělat, ale v podstatě a dělají, co dělají, tak se jim to nedaří. Jedna věc, kterou mi ta žena řekla, bylo, že jsou určité chvíle, kdy já úplně ztrácím nad sebou kontrolu. Já se snažím dělat všechno, aby můj muž byl spokojený. Snažím se, aby se cítil dobře doma, uvařím, uklidím. Snažím se mu naslouchat. Snažím se, aby věděl, že je pro mě důležitý. Ale nesmírně mě zraňuje, když najednou on projeví nespokojenost. Když najednou on nějaký detail zkritizuje. A přitom si nevšimne to všechno, co já dělám. To je chvíle, kdy já prožívám zoufalství. A je to chvíle, kdy ztrácím vládu nad svými emocemi. A jsem schopná říct věci, kterých potom lituju. Tahle žena mi také řekla, že ona vlastně vůbec neví, co má dělat se svým hněvem. Ona se nechce zlobit, ale v téhle chvíli už to prostě nezvládá. Jedna z důležitých oblastí, kterou potřebujeme zvládnout, s Pánem Bohem zvládnout, jsou naše emoce. Můžeme mít velmi dobrá předsevzetí, můžeme rozumem rozumět velmi dobře, jak by měl vypadat vztah v rodině, vztah s blízkými, ale to neznamená, že zvládáme své emoce. Potřebujeme pomalu začít vidět, jak žít se svými emocemi, tak, aby byli podřízený Bohu, aby sloužili jeho cílům. Myslím si, že není pro syna a pro dceru nic cennějšího než rodiče, kteří ho tohle naučí, kteří to modelují, kteří mu ukáží, jak žít se svými emocemi. Je to lehké? Je tady někdo, kdo si myslí, že to je lehké? Asi si to nikdo nemyslíme. A znamená to, že to dokážeme dokonale? Že nikdy neselžeme? Asi si to nikdo z nás nemyslíme. To důležité je, ale abychom měli tolik odvahy, abychom to vždycky dali do pořádku. My jsme s mojí ženou měli jeden takový zápas v našem vztahu. Stalo se to po prvních 4 letech manželství. Jsme spolu řešili nějakou docela hloupost a mně se zdálo, že jsem se ani příliš nerozčilil, ale mojí ženy se to nesmírně dotklo. Odešla do vedlejší místnosti, zavřela dveře a já v tu chvíli jsem cítil, že jsem něco strašně zkazil. Že jsem se jí nějak dotknul, zranil jsem ji, nechtěl jsem to udělat, vlastně jsem ani nevěděl, že jsem to udělal. Ale zároveň jsem cítil, že to bylo hrozně zlé. Věděl jsem, že v tuhle chvíli já nemůžu jít za ní a že nevím, co se stane dál. Věděl jsem, že v tuhle chvíli já ji můžu jedině dát do Božích rukou. Jedině se můžu modlit. To, co jsem se dozvěděl, bylo velmi důležité pro naše manželství. Moje žena se nesmírně bála hněvu. A bylo to proto, že její otec se byl schopný tak rozčilit, že se přestal ovládat. Byl schopný zbít její sestru a moje žena se rozhodla, že nikdy její manžel se nesmí rozlobit. A ona se snažila dělat všechno proto, aby se její manžel nerozlobil. Když já jsem v tuhle chvíli se rozčílil, tak to bylo pro ní hrozné. To byl konec.
Bylo to ohromné zklamání, protože v tu chvíli to byl otec. Po dalších 20 letech manželství jednoho dne jsem přišel do kuchyně a já jsem přesvědčený, že nikdo z vás nemáte takové dny, že vám se to nemůže stát, ale v tu chvíli já jsem byl podrážděný, nervózní, netrpělivý, tlačil jsem na svoji ženu, mluvil jsem docela emocionálně. Já bych řekl, že jsem se rozčílil. To jenom, abych to zkrátil, to utrpení. Víte, co mi řekla moje žena? Moje žena se postavila k židli, podívala se na mě, změřila si mě od hlavy k patě a řekla mi tohle. Řekla mi, já jsem tak ráda, že se zlobíš, že ukážeš svoje emoce. Co se stalo? Co se stalo za těch 20 let? Jak to, že tenkrát to bylo destruktivní, zničující a teď byla ráda? Co myslíte, že se stalo? Srovnala se s tím? Já si myslím, že ona zjistila, že se mě nemusí bát. Ona v tuhle chvíli už věděla, že když se rozčílím, tak to je prostě výpadek, který se občas přihodí, ale tak zhruba za 15 až 20 minut zaťukám na dveře, přijdu a řeknu, víš co, promiň, tohle jsem nezvlád. Nevím, co se přesně dělo, nerozumím tomu, ale to nebylo dobrý, jak jsem se choval. V okamžiku, kdy na to vezmeme zodpovědnost, kdy uděláme všechno pro to, abychom to dali do pořádku, v tu chvíli ti nejbližší zjistí, že se nás nemusí bát. A myslím si, že to je velmi podobně s našimi dětmi. Naše děti potřebují vidět, jak zvládáme emoce, jak naložit s emocemi. Co udělat, když prostě ztratíme nervy a nezvládneme to. Naše děti potřebují vidět, že se to dá do pořádku. Všechno se dá spravit. A je důležité mít tu odvahu jít a udělat to a napravit to. Naše rodičovství je Božím plánem. Bůh se rozhodl, že bude dobré, aby pokud jste otcové, abyste byli v životě vašich dětí. Bůh si myslel, že to je dobrá myšlenka, aby vy jste se podíleli na něčem neskutečně důležitém. Aby vy jste byli těmi, kdo jim předá první informace o něm. Je to úžasné privilegium. A Bůh to udělal proto, že si myslel, že to bude veliká radost, že to bude potěšení, že to bude zbohacení, že je to něco unikátního, neopakovatelného, kde ho mnohem více poznáme než v jiných oblastech. Bůh je ale také s námi, aby nám v tom pomohl. Rodičovství je ale také poznamenané pádem. Vstoupil hřích do světa a narušil všechno. Narušil náš vztah s Bohem, narušil naše vztahy s blízkými a narušil naše vztahy s dětmi. Tím důležitější je ale, že existuje také cesta vykoupení. Existuje řešení i pro tenhle problém. To řešení je připravené, je to někdy pokořující, ale často to jediné, co můžeme udělat, je přijít k Bohu, vyznat, přijmout jeho odpuštění a jeho milost a stejným způsobem jednat s našimi dětmi. Vykoupené rodičovství. Každý z nás, kdo jsme otcové, se domnívám, že jsme někdy zažili okamžik, kdy jsme se zděsili. Když jsme si uvědomili, že něco jsem úplně pokazil a
Nebo jsem jenom ztratil čas a najednou děti jsou velké a já zjišťuju, že vlastně tolik bych jim toho chtěl říct, tolik bych jim toho chtěl předat. Ale už je pozdě. Už to nejde. A někdy nás může polít studený pot, když si uvědomíme, jak důležitý úkol nám Bůh svěřil. Tím ale důležitější je vědět, že my nejsme tím konečným řešením pro život našich dětí. Ale v Božím plánu je Bůh otcem. Ve skutečnosti jedním z našich nejdůležitějších úkolů je právě pomoct dětem vidět, že my nejsme ještě ten pravý otec. Ale je tady někdo jiný. Je tady někdo, ke komu se můžou obrátit a který má všechno to, co my jsme jim nemohli dát. Stejně tak, jako se narodíme fyzicky, tak se potřebujeme narodit duchovně. A naše děti potřebují dospět k fyzické dospělosti, emocionální dospělosti, to je to, kde se na tom podílíme. Ale potom je duchovní dospělost. Duchovní dospělost není možná bez jejich vlastního vztahu s Bohem. A my jsme těmi, kdo mají připravit cestu a kdo mají jim pomoct pro tenhle vztah s jejich pravým otcem. Je důležité, abychom my děti vedli duchovně a abychom jim vyprávěli o tom, jak to vypadá vztah s nebeským otcem. Aby to cítili z našeho života, že žijeme s ním. Abychom v nich probudili hlad a žízeň po někom, kdo je větší než my a kdo je schopný vést celý jejich život. A my máme tuto cestu připravit. Skutečná dospělost, která bude plná, přijde až v okamžiku, kdy se naše děti setkají tváří v tvář s ním, se svým pravým otcem. A do té doby oni potřebují žít s ním a my jsme ti, kdo je pro tenhle život připravují. Jaký je Boží plán s otcovstvím? To první, pokud jsme otci, máme na omezenou dobu, s omezenou pravomocí, roli autority v životě svých dětí. Naše autorita není konečná a naše děti nepatří nám. Naše děti patří jemu. My jsme dostali jenom do správcovství naše děti po určitou dobu, abychom byli autoritou v jejich životě. Je proto velmi důležité, aby naše děti se učili respektovat autoritu, ale aby se také učili, že autorita je milosrdná, je laskavá. Milovat a káznit ve skutečnosti jsou dvě strany jedné mince. A naše děti potřebují vědět, že někdy musíme mluvit o tom, co je správné, co je dobro a co je zlo, ale je to vždycky s láskou. A je to vždycky proto, aby poznali, že jako otcové je vlastně milujeme. Milujeme je tolik, že jsme ochotní řešit skutečné problémy. V jejich životě, v našem životě a ve vztahu mezi námi. Bůh nám delegoval tuhle pozici, proto aby naše děti jednou byly připravené pro vztah s ním. Aby věděli, že on je plný milosti a pravdy. Obojí. Bůh nesnese cokoliv, co je zlé, jakýkoliv hřích, zároveň ale vždycky je východisko, vždycky je jeho milost. A je milosrdný natolik, že právě s takovými porušenými lidmi, jakými jsme my, je schopný pracovat a
pokračovat dál. Naše děti se mají naučit o tom, že jsou schopné udělat něco, co je zlé, přestoupit určitá pravidla, která neměly přestoupit. Potřebuje se ale také naučit, že všechno se dá řešit. Vždycky je naděje. Vždycky je východisko. Vždycky si můžeme sednout, můžeme si vyjasnit, co se stalo. Je možné se omluvit, je možné to odpustit a je možné obnovit náš vzájemný vztah. To je přesně to, co Bůh dělá v našem životě. A my nemáme ukázat svým dětem ani nic víc, ani nic míň, než co prožíváme ve vztahu s ním. Máme roli autority v životě svých dětí, protože je potřebujeme provést určitými věcmi. Máme je naučit určité věci. Máme je naučit získat určité návyky. To je to, co Bůh svěřil nám. Tu autoritu nemáme samoučelně, aby nás děti obdivovali a zpívali oslavné písně na nás. To oni stejně dělat nebudou a určitě ne už v dnešní době. Tu autoritu máme proto, abychom hledali to, co je dobré pro ně, to, co je nejlepší, to, co prostě musí zvládnout a co se musí naučit. Proto je důležité, abychom rozuměli, co je Boží pravda. Abychom rozuměli tomu, co je dobré v Božích očích, abychom to mohli naučit své děti. Abychom je vyučovali Božím řádům. Někdy mi připadá, že jako věřící lidé, že někdy se příliš zabýváme tím, že nemáme tak velkou moc. Přáli bychom si mít větší moc v životě svých dětí. Přáli bychom si zaručit to, aby měli dobrý život, aby měli dobré známky, aby si našli dobrého partnera. To jsou přesně ty věci, nad kterými nemáme moc. To zaručit nemůžeme. A někdy nám připadá, že kdyby nám Pán Bůh dal tu moc, nebo kdybychom ho aspoň mohli naklonit a kdybychom se mohli modlit za to, aby tyhle věci dal našim dětem, že by to bylo úžasné, kdybychom to mohli jenom zaručit. Je pravda, že nám Pán Bůh některé věci nedal do moci. Druhá pravda ale je, že nám některé věci dal do moci. A my máme moc. Je mnoho věcí, ve kterých máme ohromnou moc. A svým dětem můžeme dát to, kde máme moc. Naše dcera nám před nějakou dobou vyprávěla, když přišla ze školy, tak si sedla u stolu a po večeři, ona má ráda, když se zapálí svíčka, tak jsme si zapálili svíčku a povídali jsme si. A já jsem tam zrovna nebyl, já jsem zrovna byl někde pryč, ale moje žena mi pak vyprávěla, že si spolu povídali a moje dcera jí říkala, mámo, já jsem tak rád, že je s náma táta. Když je doma, tak já se cítím dobře. Já mám pocit, že všechny věci jsou na svém místě. Moje spolužačky teďka se snaží za každou cenu najít kluka a já si myslím, že to je proto, že jim chybí táta. Že kdyby byl v jejich životě táta, tak by nemuseli zmatkovat a nemuseli by být nervózní. Někdy jenom vaše přítomnost doma je ohromně mocná. Takže vaše děti vědí, že jste na místě. Mnoho otců zápasí s tím, že nevědí, jak mají mluvit s dětmi, nebo vlastně úplně nevědí, co jim mají říct, jak na ně mají reagovat. Vzpomínám si na jeden seminář, který jsem měl před lety a potom za mnou přišel jeden mladý otec a vyprávěl mi, že má malou 3letou dceru a že ji má strašně rád. A pak mi řekl, víte, ale já neumím mluvit. A přitom utekly slzy.
Já nevím, jak s ním mám mluvit. Já jsem mu řekl, možná to není tak důležitý. Možná to není důležité, abyste mluvil. Možná to nejdůležitější je, aby vaše dcera poznala vaše srdce, že ji máte rád. Myslím si, že mnoho mužů zápasí s tím, že neví, jak má mluvit se svými dětmi. Ale možná ta slova nejsou tím jediným tajemstvím. Možná je to naše přítomnost, to, že naše děti vědí, když by potřebovali, tak můžou přijít. A to je, kde můžeme být na svém místě. Důležitým úkolem nás jako otců je, pokud máme my být autoritou pro své děti, my sami musíme být pod Boží autoritou. Možná není ani tolik otázkou, jakou autoritou máme být pro své děti. Možná tou důležitější otázkou je, jak Bůh může být pánem mého života. Mého času, mého internetu, mého srdce, mých pohledů, mých myšlenek, mých priorit, mého zaměstnání, mých vztahů. Možná tohle je ta nejdůležitější věc. Aby naše děti poznali, že Bůh je v našem životě a že On je pánem našeho života a že my sami jsme někomu podřízením. Chtěl bych to jenom zakončit tím, že pokud Bůh vás postavil do role otce, je to úžasné privilegium. Je to místo, kde můžeme napodobit to, kým On je v našem životě. A dal nám to privilegium, že můžeme vstoupit do života svých dětí. Pokud vás Bůh nepostavil do téhle role, možná vás postaví. A možná vás staví do života jiných lidí v nějaké podobné roli. Protože nakonec mnoho z toho se odehrává v dalších blízkých vztazích. Bůh nás postavil do téhle role a my jsme nedostateční. My nevíme, jak to dělat, selháváme, ale máme úžasného pána, který je milosrdný, který je naším příkladem a který je pro nás zdrojem. On je tou adresou, kde můžeme hledat všechno to, co nám chybí. A je veliká naděje v tom, že ona nás bude učit o tom, jak můžeme čerpat ze vztahu s ním a předávat to našim dětem.